Nazdar všichni, vítejte zase u dalšího dílu našeho experimentu, nebo jsem to teďka řekl blbě, ale to je jedno. Každopádně, pro dnešní epizodu bych v celku rád, tady jsem to trošku pospřeházel, protože se mi tady ty zelený kokotiny házely semka, když byly tady, protože to bylo první na řadě, takže jsem vynechal tyhle dvě místečka na to. Na to, co vypadne z těch kravíček. Plus, další věcí je, ty krávičky nerostou skoro vůbec, takže ty jim zkusíme nějako pomoct. A to tak, že přes veterinary station, jestli jste si toho všimli, já jsem to tam napsaný na ceduli. Tak, a teď jde o to, že my teoreticky budeme potřebovat pár věcí udělat. A to je tak, že... Však uvidíte. Budeme na to potřebovat. A jo, ještě jednu další věc, co jsem dostal, nápad s autonomou s aktivátorem. Docela zajímavý nápad. A hlavně bych vám v dnešním díle chtěl ukázat jeden úžasný bug, na který jsem přišel. Sakra, to je nějaký jednoduchý ten recept, to nikomu neříkejte, to je tak neskutečně jednoduchý. Kdybych věděl, že to tak stojí málo, tak to už vyrobím dávno. Pito má teplota, kocká už zase. Tak. Úžasný, ale neskutečně úžasný bug. Nevím, jestli ho znáte, ale určitě. Aha, já mám na zádech jetpack, proto. Určitě. Nevím, jestli ho znáte všichni, ale ukážu vám něco, co vám změní život. ohledně torček. Normálně teďka, ale to všichni víte, když položíte torčku do trávníku, tak vám lehne popelem celý trávník a to si takhle demonstrujeme na tady tomhle místečku. Že v momentě po chvilce nějakých pár aktualizací řekněme a pak začne hořet všechno kolem a to nikdo přece nechce. Takže a navíc ta torčka položená takhle a když zapaluje všechno kolem, tak je úplně k ničemu, protože po chvilce zhasne a máte z ní jenom prostě tyčku. Ve stěně nesvítící. Jak to položit, aby ta torčka nehořela? Když na ní najedete, vidíte, že je Enviromine, protože už ji přepracoval tady tenhle ošklivý fuj mod, který nikdo nemáme rádi. Ale když tu torčku položíte pomocí nějakého nástroje, jako třeba tady té pickaxy, což Tinker hodně rád dělá, že pokládá věci, tak ji položíte a vidíte je pořád napsaná jako Minecraft, ne jako Enviromine. Tím pádem tahle torčka vám nikdy nezhasne anebo nezapálí celou tady tuhle travnatou oblast. Takže doufám, že vy, co jste to neznali, to využijete moudře a já jsem nadšený, protože jsem na to přišel omylem, když jsem byl kopat, protože už jsem našel něco málo zlata. Protože zlato budeme potřebovat. Chci totiž automatizovat i tady tohle sto rychlo růst, rychlo růst těch zlejch kraviček. Tak, součástí toho všeho, co budu potřebovat, bude hlavně bude hlavně motika. A bohužel, ta jediná elektrická motika, kterou jsme měli, se rozbila, protože já nevím proč. Takže Iron Item Casing, Electric Motor, Tin Item Casing, to jsou zase kraviny tady tohle všechno. Tak, máme jeden Iron Item Casing, tak to by teoreticky mohlo být dobrý. Já si nejsem jistý, jestli to je vyklepáním opětovným, a myslím, že to je opětovným vyklepáním plátku. Ale můžeme jenom doufat. Chvilka napětí. A máme bohužel dva, což jsem původně neplánoval. Samozřejmě, potom budu potřebovat ti jeden tinový item casing. Potřebuju si vyprázdnit inventář, já nemám už žádný místo, takže si naházíme nějaké takovéhle důležité věci, které se budou hodit víc tady. Tak je naházíme tam, tohle hodíme třeba semka, temperita hodíme zpátky taky, obyčejný item tak tam hodíme taky. Reinforce ten zatím schováme, protože ho nebudeme nějakou dobu potřebovat. Tak, hnedka máme rázem hodně místa. A jsem se ho stejně nevzal, takže tin. Nevzal jsem si ho, furt jsem si ho nevzal, proč to nejde, kde to? Tak.
Kopal jsem zase něco málo uhlí celý orečko, na to abych udělal, jelikož z orečka dostanete 3 kusy koulu a já nemám forčenový pickaxe, takže pořád je to jednodušší dělat takhle. Tak, to by byl tinplate a teďka uděláme tady tuhle blbost. A teď, co teda na to potřebujeme všechno, tady to jsou nějaké iron platey, ty nás momentálně nezajímají. Tady je ten iron item casing, nějaký copper kábel. Máme nějaký copper kábel nebo ne? Já budu potřebovat přesně ideálním případě 2 kusy copper káblu a myslím, že to bude jednodušší, když to uděláme 1:1, aby jsme se zbavili už ideálně co nejdřív tady téhle cipovin. Jo. A nejdřív to musíte naplátkovat. Noc. A z jednoho plátku, ale mám ten pocit, že... Ne, normálně to je z jednoho plátku. Kolik jich je? Buď 2 nebo 3, ale to je, když to děláme tady přes tuhle bazmečinu. Tak, to už bychom měli ty tinové kokotiny, tak. A ty tinové blbosti byly potřeba tady, kojil byl potřeba tady. 8, 16. Víte co, uděláme ze všech těch 4, uděláme normálně wiry a bude to vyřešený. Kašleme na nějaký přebytky. Tohle chci. Tak. Tohle mě zajímá, kolik dá. 2 kousky, což je přesně to, co jsem potřeboval před chvíličkou. Ten zbytek to myslím dává po 3 kusech. Že jo, jo. 3x4, 4, 4, 8, 12. Já ještě potřebuju jeden, aby jsme měli 16. Tak. Teď to bude dokonalý ten počet. A teď to, co jsme chtěli dodělat pro ten elektrický motor, na to máme ty tin item casingy, který jsem udělal, udělal, udělal. Tak, toto jsem na záznam nedělal, myslím, že jsem si tenkrát vyrobil mimo záznam, ale bohužel jsem si teďka vzpomněl, že to stejně budu potřebovat. Tentokrát už nesmíme zapomenout na toto nabíjet. Máme jich špatný počet, protože jsem blbec počítal s tím, že to vyrábí 4 a ne jenom 3. Takže mi to promiňte, prosím vás. Ale teoreticky, když nad tím tak přemýšlím, tak bychom tady někde mohli najít jakože jeden kousíček kabelu, prostě někde schovaný, jenom tak ze srandy. Ale spíš asi pochybuju, že tady někde nějaký takový najdu. Takže vezmeme jeden, z toho budeme mít ve výsledku potom 4, z toho posledního potom uděláme normálně něco jiného. Třeba kabely. Tak, jedu, jedu, jedu. Baterka taky chviličku zabere a na to máme ten electrolyte, nebo electrolyte, nebo jak se tomu nadává. Tak. Tak. Přičemž tohle bychom měli mít všechno. Máme motor, perfektní. A teď, elektrický obvod, ten bychom nějaký mohli najít o dům dál. A baterka. Takže dvakrát 2 kousky tinu budu potřebovat a tin cable bychom mohli ještě mět. Taky že jo. Tak, jak říkám, 2 kousíčky, které opětovně rozmlátíme na plátky. A máme někde elektrický obvod. Jakože evidentně jsem výrobu elektrických obvodů řádně zanedbával, takže asi žádný nenajdeme. Tohle je výroba jednoho obvodu, dvou, třech. Prostě potřebujeme udělat co nejvíc těch vodičů zas. A do čeho se mi zrovna moc nechce. A víte co, já se pokusím do příštího týdne nějaký enderperly, tady povraždím pár endermenů venku, nebudu vymýšlet furt něco neakčnějšího. No, ne, kecám blbost, to stejně nikdy nebude moc akční. Ale vynasnažím se získat ti nějaký množství těch enderperel na to, aby jsme mohli sehnout z místa a začít třeba AEčkový systém. To by bylo úplně, ale úplně neskutečně brutálně cool. A máme baterii, což je luxusní, ale nemáme ten obvod nevděčný, takže jediné, co můžeme udělat, je to, že si to tady jak nezávazně poskládáme trochu. Myslím, že to bylo takhle. Takhle.
Takhle, a cože to tady bylo v těchto rohách? Tam byl ten iron, jo. Dobrý, teď už nám fakt zbývá jenom ten elektrický obvod, na který ještě do tohle by mohlo taky bohatě stačit, ale počkáme ještě na jednu, ať máme správnější počet. Tak, 14. Dobrý, dobrý. Tak, tohle mělo bohatě stačit. Já doufám, že tam máme všechno, co potřebujeme. Nemáme tady ty iron plátky, kterých to bude stejně potřeba udělat víc trochu, takže... No, chtěl jsem říct, že vezmu nějaký, co tady máme, ale my tady žádný skoro nemáme, máme tady jeden, tak je ohromný. Tak. Tak, opět ještě vyrobíme něco málo kablíků, ať tam přeci jenom něco máme. Tak, tak. To bychom měli, nějaký ty plátky, potřebuji myslím dva tam, plus nějaký ten redstone ošklivé, nebo co, že to, jak to tam je, ale myslím, že jenom jeden je potřeba. Tak a už to vyrábíme o 106. Tak, už to jede. Já doufám, že to bude rychlý, předtím vím, že to bylo vždycky pomalý, ale to jsme měli předtím jenom jeden laser, teď je to úplně brutálně rychlý, jako... Oproti tomu, jak jsme to měli předtím. Prakticky laseru ještě pár můžeme přidat, ale já myslím, že toho se bát nemusíme, takže to pak asi určitě pospřidáváme a bude to. Jo, iron ore. To pak dám někam zpracovat. Přemýšlím, že do té pece nevděčné to dáme. A tady mám teďka na tu odlejvárnu na ty... Ty, já to se mi tam nechce dávat tím pádem. No nic, zatím to uskladníme tady, kde uskladňuju většinu oreček. Už jich tam mám teda solidně těch or, těch ironových, takže aspoň něco. Tak, dojelo už asi jedno. To druhý necháme dojet, protože obvody elektrický se, řekl bych, že nikdy neztratí. Tak, máme small power unit. Kdyby to něco dělalo, bylo by to úplně úžasné, už teďka to vypadá šrobová. Tak, plátky, ty jsou tady, čtyři dokonce, my potřebujeme už jenom tři a můžeme se hnout i z místa. Tak, nice. A jenom to nabijeme. Protože kdybych s tím teďka podle mě kliknul, tak se to rozbije a to absolutně nesnáším. Už to máme jinak skoro nabitý. Já jenom potřebuji jumpnout do nedru a prdnout, aby jsme tady měli už prostě elektriku. Aby jsme tady zase měli nějakou decentní zásobu lávy a podobně. Tak. Když si vzpomínám na ten recept, co je na AS-ku tady pro tohle sto, tak to je prostě neporovnatelný. A víte co, vyrobíme si preventivně rovnou dva kusy, kdyby náhodou přeci jenom autonomous aktivátor se podle mě nikdy nestratí. Přeci jenom je to zařízení, co bude klikat za vás, takže tak. A tím pádem budu potřebovat 4, 8, 12, stejně nemám ani tolik tinu do pytle. Takže 4, 8, 12, 16, to jest kolik potřebuju tinu. Jakože tinu máme díky bohu relativně dost. Vezmeme si 16, víte co, vezmeme si všechen ten tin, většinu pak vrátíme zpátky. Tak, doufám, že lávu tady nějakou máme potřebnou na to, aby jsme to rozehřáli, no budeme se modlit, aby to vystačilo. Tak, tam to někdy zazdíme. 60, to už je hezčí počet. Potom zautomatizujeme i výrobu tého nevděčného zlata. S tím, že ho přidáme někam tam. Ty tlačítka jsou úplně boží, prostě tady, to je úplně k ničemu, ale přesto to vypadá jako pěkná dekorace. A jo, už jsem se chtěl leknout, že tady zas mám ingoty nebo něco, ne, spíš jsem se chtěl leknout naopak. Ale díky bohu, to tady máme udělaný jinak. Tak, jak jsem říkal, vyrobíme dva kusy, nějaký pistony tady máme, dokonce i víc, než budeme potřebovat. Čestky nevedeme, ale tohle vyrobíme bez problému. Tak, a co já vlastně chci udělat, je automatizovat výrobu těch
healovacích, ne, růstových injekcí. Protože po aplikaci té injekce vyloženě se z mláďátka stane dospělá kravička. Tím pádem my nebudeme muset čekat na to, aby jsme je zabili. Budu čekat, že jak cokoliv bude rychlejší než to, jak to je rychlostně dělaný teďka v tuhle chvíli. Takže uvidíte, jak to bude a věřte mi, že to bude dokonalý, až to doděláme. Tak, teď. Bedna. Hele, nějaký dřevo, nějaký slabý. 6. Tohle by mělo vydat na dvě bedny. Já myslím, že máme všechno ostatní pro to, co potřebujeme. Takže jo, máme dvě bedny, hotovo. Tak, máme dva autonomous aktivátory. Čímž si ale já nejsem jistý, takže teď, o co go? Já chci použít autonomous aktivátor na to, aby jsme nemuseli my se starat o to, že prostě nemáme vodu, řekněme. Respektive tohle by teoreticky mělo urychlovat růst těch květinek před tím. Ale zrovna jsem to dal na místo, kde očividně to odmítá sklízet tady tyhle hovadiny. Aha, ono to ještě není vyrostlý a jelikož to zrovna nepřidává, tak se mi to nelíbí. Já nechci randomly, já chci first slot only. A ono to podle mě jenom kliká, jak na potvoru. My bychom potřebovali, aby to drželo. Což je problém. No nic, je noc, tak se vyspíme. Podle mě to asi nefunguje, tak jak jsem předpokládal. A že klikání nestačí na to, aby to zabralo. Takže dobrý, možná tady ten plán na to urychlení asi nebyl úplně dokonalý, ale za pokus to stálo. Každopádně nic nám to času nezabralo, prostě to bylo hnedka hotový vyloženě. A jak jsem říkal, ty aktivátory se nestratějí, ty jsou v celku užitečný, jo, opravdu dost. A já jsem blbec totiž, ono to potřebuje být napájený. Dobrý, elektrika je to nejmenší, co potřebujeme, takže to zjistíme okamžitě tím, že tam hodíme ten power cell dočasně, který já mám na to, abych šel vždycky napájet. Já nevím, proč nemám připojené do sítě, aby se nabíjel, ale hlavně je to, že ho tady vůbec mám. Takže pokud si pamatuju dobře, napravo je výstup. Tak. Aha, ne, on je to přesně naopak. Jo, do pytle, na opačnou stranu to je. To je na to, když člověk přijde do toho pekla. Tak, teď by to mělo mít výstup. Tak. Technicky vzato by to mělo teďka skrápět non-stop, ale očividně se tak neděje. Bo minimálně to neroste. Augmentation. Disabled. Myslím, že když je to vyplý, tak to nic nedělá, jo, přesně tak. Jo, takže to nefunguje, tak jak jsem si myslel, že to fungovat bude. Teoreticky by tohle mohlo znamenat, že by to fungovalo i opatrovejš, což můžu vyzkoušet. Přijeme to do toho zas, dáme tam first slot only, aim level low. Štve mě, že se vybrala ta energie, jsem myslel, že tam ta energie zůstane, aspoň částečně. Tohle radši odpojíme. No, evidentně to neskrápí, což se mi nelíbí, nejsem moc značen, ale to je jedno, nic se nestalo. Byl to jen výstřel do tmy. Každopádně ty aktivátory se nám nestratějí, ty budou použitelný prakticky i někdy příště. Nevím do pytle, čím se ty dvě kokotiny lišej, že to nemůže staknout dokupy.
Ale něčím se očividně liší, takže to naházíme stejně zase semka. Nevím, co jsem tam hodil tu konev. Ale co, konev zatím potřebovat nebudu, tohle tam hodíme taky. Ale ne, budeme ji potřebovat na to, aby jsme pak namnožili ve výsledku něco málo těch kytiček. Takže tak, dobrý. A teď, co my musíme udělat? Musíme hlavně vytáhnout tohle z nabíječky. Tak, to by nám zajistilo část věcí, co chceme mít ti zmáknuté. Tak, voda, to není problém, to tam vedle máme. Tím pádem, jo, ještě tam ty cipoviny, ale to můžu prakticky udělat z fleku z inventáře. Takhle. Moc jich není, ale bude to doufejme stačit na to namnožení na nějaký ten základní level. Tak. Tu veterinary stationu bych dal možná z téhle strany, nebo bychom ji dali na tady tuhle stranu, nebo semka někde na úroveň tady do tohohle rohu, třeba pro mě za mě. Ale lepší by to bylo, kdyby to bylo tady, protože pokud se nemýlím, tak tady tohle stojí napájení. Jo, to bude boží, to prostě bude. Úplně bez problému. Tak, a my co budeme potřebovat, tak tady na nějakých, co já vím, kolika blokách, tady budeme technicky vzato pěstovat. Když nad tím přemýšlím, tak my to budeme muset stejně ještě nějak sklízet, což je další zařízení navíc. A ale to nějak bude, to nějak uděláme. Když nad tím přemýšlím, tak budeme moct využít ty autonomous aktivátory. A teoreticky, že bychom využili, že jedna věc by bylo to na to zlato a druhá věc by byla to na ty mrkve. Teoreticky by to fungovat i mohlo. Tak uvidíme, jo? Máme dva autonomous aktivátory, které bychom využili pro to. Pytle. To měl hodit tady vedle. Díky bohu to nespadlo dolů, za což můžu vděčit štěstí. A nebo i neštěstí, jak se to vezme. Dobrý, potřebuji někam prdnout tady tohle, dobrý. A teď, tady máme zlato, tady máme nic. Takže jdeme si čajznout domů jednu aurigoldovou sazeničku, kterou prdneme na to goldový staveniště, řekněme. A budeme zatím doufat, že to, co chceme, bude fungovat. I když nad tím tak přemýšlím, tak je to blbost a normálně to uděláme hezky po staru s harvestrem asi. Nad tím přemýšlím, máme nějaký machine block. Navíc teďka momentálně v tuhle chvíli nemáme, což je problém, co by nám tady stačilo, jeden tin gear bychom potřebovali. A refined iron nějaký, což bychom teoreticky mohli zvládnout. Pulverized coal. Dobrý, já tady spulverizuju tady tohle z toho. Si vezmu. Tohle hodíme semka. Teď k tomu jenom potřebujeme zase přiházet 9 kusů ironu. To by nám vyřešilo část. Kde je iron? Tady je iron. 9 kousků. Tak, cajk. A už to začíná spíkat. 14, myslím, že 18, je tam potřeba dvojnásobek, takže ještě chvíličku vydržíme a budeme to mít. Získáváme i decentní množství toho sulfuru. Nebo co to tam vlastně je. 8, 16, ještě jeden kousek, to je perfektní, mě to o jeden, mě to nevyšlo, řekněme, ale o jeden ve správném směru. Tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Tam si musíme právě udržovat blízkosti té vody, jinak to nejde prostě rozkopat tou matičkou nevděčnou.
Tak, teoreticky pak můžu vytáhnout to napájení i odsud, ale spíš jednodušší bude to vzít tady odsud ze spodu. Takže ten harvester bychom mohli dát ti. Co já vím, třeba semka by šel. Čiže mě úplně fascinuje to, jak to rychle kope, normálně to úplně hustý. To je rychlejší jak lopata. A mám pocit, že ji to nepoškozuje. Tak a teď, tady semka naprdáme ty zbylý tři kusy toho goldu. Dobrý. Přičemž gold máme teda tady v těchto místech i. A bohužel pro nás nemáme tady vodu, takže musíme udělat něco, že vezmeme v blízkosti vodu. Což když se dívám na minimapu, tak je tady někde. Tak ji vezmeme tady odsud. A kydneme si ji tam vedle té naší úžasné farmičky malé. Tak a prdneme to třeba sem, co já vím. Tak, což se zavlažování týče, tak to bude recentně stačit. Tak a vezmeme jednu, dvě sazeničky, normálně namnožíme hezky a bude to úplně perfektní. Protože víme všichni, že Aurigolda nějaký doma máme, takže ho vezmeme, namnožíme ho, je mě úplně jedno na jaký parametry, prostě ta jedna ludra, kterou tam potřebujeme dělat, ty growth syringe se dělají ze zlatých mrkví a prázdných těch syringeů. Takže to bude perfektní. Takže tady pod tím máme gold, to víme určitě. Víc těch aurigoldů tady bohužel nemáme. Takže to vezmeme prostě ze vším všudy všechno. A půjdeme namnožit tady tuhle věc, kteráž to si myslím, že je jedna. Protože jsem určitě s goldama nic nedělal. A já zase vidím, že umírám hlady, jo. Jak jsem říkal, je to jedna. Což je prostě úžasný. Tak a potřebuji něco zežrát. Prostě popadneme všechno, co potkáme po cestě. 4 kousky, to vím, že je to množství, který můžete sníst, než vás to začne přestane bavit teda spíš. Bože, už ať máme to maso. A jak říkám, to maso to získáme díky tomu, co my tady uděláme teďka venku. Protože ty kravičky odmítají vyloženě růst, nebo respektive rostou hodně pomalu, takže bychom vždycky pomřeli hlady, než by to bylo prostě připravený. Nějaký to maso a podobně. O, do pytle, dívejte se, první kravička vyrostla, měli bychom tady mít i kůži někde. A do pytle, kůže nepřišla. Ještě, že ty saple přišly až později, protože tu kůži chceme skladovat taky tady. Boží! A řekl bych, že to nemohla být asi jenom jedna kravička, ale možná jich bylo i víc. Takže prostě luxusní normálně toto. A tím pádem se někam i dostáváme. A je mi jasný, že jsme skoro nic neudělali. Takže to stejně asi doděláme v příštím díle, aby jsem nepřetahoval zas opět. Ale naučil jsem vás nový book, který je docela úžasný. Tak. Aurigold, to jsme šli dělat. Takže namnožíme a budeme mít většinu věcí hotovou. Takže 4 budou věnovaný pro produkci toho goldu jako takovýho, ale zbytek už nikoho nebude zajímat. Protože ve zbytku budeme mít my. Myslel bych, že dřív to kropilo trochu víc, anebo už to na mě úplně kašle. Aha, ona je broken, no to je úžasný. Jsem si říkal. Ona určitě nemá recept, už je jo.
To jsou svině. Nejsou, dobrý. Watering can empty. Peaceful mode only. Tak jo, tak si uděláme jednu watering canu novou. O tady tohle jste vy tenkrát přišli. No dobrý, tady nám sice roste kytka, ale my chceme o to, aby nám vyrostlo tady tohle. A jakože tomu se zrovna evidentně moc nechce. Aurigold seeds. Burn stage 14. Dobrý, jdeme vyrobit každopádně novou tu. Takže když nad tím tak přemýšlím, ono je možné, že nám to nefungovalo, protože už se rozbila. A nebo to nefungovalo, protože se rozbila. Takže tak. No, jednoznačně, tady tuhle vyhodíme, vyrobíme novou. Nebo si pro jistotu zatím schováme, kdyby náhodou ta nová nebyla tak funkční, jak jsme předpokládali. Takže viděl jsem, že tam byla mistička na jídlo a pokud vím, tak mističky nějaký ještě někde schovaný mám. Protože jsme je používali na začátku úplně, když jsme potřebovali něco sníst. Tak, další věcí je bone meal a bone meal nějaký jako takovej samotný nikde nevidím. Takže si ho musíme udělat. Ach jo, další věc na spálení vidím v invu. Jedu! Jedu, nemáme na to celý rok. Tak a teď, tak teď, 4 bone mealy, hotovka. A teď, watering can empty. Takže iron, dobrý, cajk, máme watering canu novou. Ukáž, funguje. A jo, já myslím, se musí. Na, naplnit. Dobrý, ono tohle je země, ne, tak ono je normálně, to je jako fakt. Stepane, když bych mohl stát nad těma rostlinkama a zalejvat je, nemusel bych tam vůbec to kropit toho konvo. To je tak neskutečně reálný mod tady tohle, ale ve skutečnosti fakt jako. Tak. Jako jenom fakt to, že v tom pekle je evidentně chladnější podnebí než tady, tak to prostě člověk nebere. Nic, já vím, že přetahuju, ale aspoň dneska doděláme jenom ty sazeničky a to ostatní jako takový to doděláme v příští epizodě. A budeme to mít. What the fuck, levitující strom, opravdu reálné. Ano, hlavně když se tady většina toho vždycky pak válí kolem, to je prostě úplně nejlepší. Tak, tohle doufejme bude trošičku pomáhat v tom, aby jsme vyrostli trochu rychleji, ale evidentně to zrovna moc nepomáhá, což je zajímavý, protože předtím to pomáhalo, minimálně vevnitř to pomáhá všem rostlinkám. Ale tady se tomu evidentně nechce, krom toho, že nám kolem toho vyrůstá kompletně všechno, tak. No ale jo, trošku uznávám, už to roste trochu. Hotovo, mature. Tak, 4, tím pádem můžeme zkusit to naklonovat do dvou míst. A hezky to vyzkoušíme po jednom. Oh yeah, Aurigold. Tak, a co teďka? Doufám, že to nebude plevel, ale že to bude Aurigold, protože se mi nechce jít dělat nový sticky. Oh yeah, Aurigold, opět. Takže to bychom měli 3 ze 4 a bohužel víc toho už nevyrobíme, ale teoreticky vyrobíme, když tady pomlátíme tady tohle dřevečko, co se tady válí všude kolem. Tak, tohle by nám do prčic mělo dát dostatečné množství na výrobu dalších 4, ne, tak 2, no. Dobrý, jenom co to vyroste, tak to vrazíme tady mezi ně a budeme doufat, že se zase nějak nepokazil ten engine toho křížení a že to prostě vykříží nějakou kytku a bude to vyřešený. Tohle je jasný, že jsou zase jedna jedničky. Protože jsme to přeci jenom dělali na základě jenom toho, že jsme je oklonovali. Nic víc, nic míň. Ale stejně nevím, kam se poděly ty původní aurigoldy, co jsem měl já z toho, když jsem je množil, ale já mám pocit, že jsem je možná vůbec pak nemnožil. Tak, a teď držte palce, dámy a pánové, že doufejme, že to vyjde na poprvé. Jinak budu muset oběhnout farmu a vzít si dřevo od tama.
Ale to se mi nechce. Pytle. Ach jo. Ústy, máme pár bucketů. Respektive půl bucketů. Tak. Tohle vyjde pro jistotu na větší množství, ale crafting table jsem nechtěl si udělat. Tak, kde jsou ty styky? Tak. Pět kousků. Tohle nám vyjde na dva pokusy, doufám, že to bude stačit. Tady tu zelenou sarajdu pak někdy využijem tu esenci. Tak. A jedu. To jsem nechtěl. Tak jo, ještě máme ze tři. Myslím, že tři pokusy máme. Ale já už bych chtěl, aby to vyšlo ideálně teďka na ostro. Ne, nevyšlo. To pěkně napitel. Když nad tím tak přemýšlím, tak to možná nevychází teďka kvůli tomu, že to křížíme. Že kdybych to udělal tak, že tohle odkopnu a vrazím křížítko semka a teď když to udělám, tak to podle mě vyjde na poprvé. Ale tady tohle neprochází, jo, to je jasný. Takže neprochází to jenom kvůli tomu, že se to snažíme vykřížit prostě. Což je nepěkné, ale se tomu nevyvarujeme. Tak, tohle by řešilo naši, alespoň tu částečně tu aurigoldovou část. Teď už sem jenom prdneme ten harvester, který to bude sklízet. Společně tady budou dole dvě mrkvičky. A dvě mrkvičky dohromady s tady těma čtyřma goldovejma plantážima, ze kterých bude vždycky padat po jednom kuse. Tak to teoreticky by mělo vycházet pěkně. Však uvidíme. Tady se to množí. Ale když by to rostlo rychlejš, tak by to bylo úplně dokonalý, což je právě to, co tady musíme dokončit. Tak. Pak se někdy podíváme na výrobu toho metalpresu. Očividně už jsme zabili další krávu. Toho metalpresu, co jste mě psali do komentů. Protože to očividně vypadá docela brutálně, jestli to bude teda fungovat tady. A jo, no nic. Tak já to vidím na tom, že bych to utnul, mezičas tady dám vyrábět tu kostku, ať pak máme hnedka vyrobené ten harvester a jo. Takže ode mě to je všechno pro tuhle epizodu a však to znáte. Hrajte Hescraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše. Čau.